Tak, hochu, usedněm. Tady jsou naše místa na kraji lavice u dveří. Dozajista tu každý z diváků kolem nás jít musí. Já v tomto divadle už viděl všechny kusy. Tady vždy sedáváš. Je dobré místo zde? Jsme nyní v divadle, jež Burgundským se zve. Kusu. A platit nic? Já ne, zdarma. Ale. Já jako švališér jdu vlastně jménem krále. A vy? Nic, totéž. Tak? Nevidíš mušketýra? Ve dvě se začíná přízemí prázdnem zíra. Pojď příležitost, pojď, zašermujem si trochu. Vy, žádné hlouposti, jen bez podezírání. Zda, hochu, neřek bys, že krčma to zde jest. Pijáky tu zříš, hráče, gardu. Na mou čest. Tam kavalíři, hleď, se v souboj dali spolu. A co ta pášťata pouštějí svíše dolů? Ta? Mají udici a s ní pak mohou hravě lec, kterou paruku sundatili se hlavě. Co už je lidí tu? A dosud temno v sále. Už přišli šlechtici. Rozsvítí nenadále. Květiny pro dámy, pro pány Muška, Šťáva. Hle, rozsvěcovač jde. Zde prosím, citronáda. A teď si pomyslí, že sál tohle je, kde Rotrua hrávali. A hlavně Korneje. Co hrají? Klorisu. Kdo otče psal tu? Pan Báro Baltazar patří též ke dvoru. Kdo hraje? Výborné dnes herce uvidíš. Dnes hraje Monfrér. Rozsvěťte lustry! Tu Belero, ředitel a šlechty celá řada. A kdo je, prosím tě? Oranže, limonáda. Ti páni u vchodu, ten starší a ten mladý. Ten starší Liniér je přece básník známý. Pohleď, jak do lož už přisedají dámy. Je přítel Cyranův a epigramy svými napadá občany, když v souboj vyzvá dými. Tu za něj Cyran ostatečně bojuje. Vedle ten mladý muž z venkova dnes tu je. Kristián z Nevěd. Nevím, kde se tu bere. O pomoc prosím vás, můj drahý Liniér. Vy ve svých pobývcích tolik žen opěváte. Jsem tudíž přesvědčen, že také onu znáte, jež tolik mužů zde svou krásou okouzluje. Mám strach, je prohnaná a ráda koketuje. Jak mluvit mám s ní, má ducha plnost mizí. Řečí se mluví zde a píše, je mi cizí. Vidíte, právě jde. Kdo je to, povězte mi. Jsem krátce v Paříži a neznám zdejší ženy. Balonéz, Nevěd, vy rozumíte, kráse? Ta dívka nejezčí z Paříže celé, zdá se. To je přes Roxana, Madléna Rubénová a Presieska jest, a Netes Cianova, svobodná sirote. Ten muž s ní? Jedegiš, jarabě, má ji rád, však ženatý jejiš. Neď kardinála má, však Roxanu chce brát za pana de Valverde. Ten má mu pomát nahoru, ke dvoru. Já znám jejich plány. Mám na tom písničku, ač nejsem namazaný. S Bohem, pane! Vidíte? Hraběti de Valverde! Pozor tam, ať nezabije vás. Roxana hledí k vám. Je pravda. Let cukrář básníků. Ale já směr, jak jenom. Uctivě žádám vás, není tu Cyrano. Cyrano není zde. Z toho jsem Tumpachový. Proč? Hraje Monfleri. Co potom Cyranovi? Vám je to tajemství? Protože Cyrano tu bečku nemá rád, na měsíc zakázal jí na jevišti hrát. Ne, dosud nepřišel. Dnes mu to nepřekazí. To škoda je. Kdo je ten Cyrano, mý drazí? Muž, který každému dá vždycky odvetu. Je šlechtic? Zajisté je z gardy kadetů.
tam jeho přítel Bret. Lebrete, pojďte sem. Hledáte Sirana? Sám znepokojen jsem. No, nemám pravdu snad. Ten člověk všední není. Pavěru nejlepší z lidského pokolení. Je básník, učenec. Rváč! Ba i v hudbě zná se. A jeho vzezdení? Čemu tak podobá se? Domasek jako rváč, on výborně se hodí. Vždy s trojím chocholem a šesti šosy chodí. On z Línce, půlčinel, jakoby z rámečku, nos strká do vzduchu, a jaký panečku. Jej z dálky uzříte při prvním setkání a vzkřiknout musíte. Ach, tento přehání. Pak usmějete se, on sundá si jej, ale Cyrano nesundá jej, klidně jde s ním dále. Jen nosu všimnout si a už vás vyzve vseč. Nechtěl bych poznat, jak bitý jeho meč. Má pajuka! Opliš! Ty poznáš, kdo jsou páni. Co znamená to ticho z nenadání? Je v skutku tomu tak? To ti jistojistá věc. Pst, přišel. Nikoli. A je to pravda přec? V té loži s mřížkami. Kardinál. A jej, teď žerty pryč, to by si člověk dal. Monfleri začíná. Má první nápověď. Cyrano, není tu. Já ztratil sázku hry. Tím lépe. Kdo dál od dvorů, kde v lesích mezi poli, sám sladké vyhnanství si dobrovolně zvolí, jež zefírek, když vlá od lesů plných vnat. Monfleri! Zapomněl, že nesmíš měsíc hrát? On. Cyrano. Jen běž, ty králi kejklíru, slyšíš? Však. Zdoruješ? Jen hrajte, Monfleri, jsme s vámi. Monfleri! Byla. Kdo dál od dvorů, kde v lesích mezi... Cože? Ty králi pitomců, poslední moje rada. Uklid se z jeviště, než zvalchuju ti záda. Mně ku pomoci, páni. Tak hrajte. Tlouštíku, dál, jestli budeš hrát, já budu přinucen tě notně zfackovat. Dost. Páni vznešení, již stište hovory. Neb holí proklepu ty vaše fábory. Příliš, Monfleri! Ať stáhne, jak se sluší, nebo jej vykuchám a vytrhám uši. Vecním! Chceš, chlape, odvetu? Zjeviště bude vrázkou tyček bifetu, kde v kusy rozsekám tu vlašskou mortadelu. A slina na mou tvář. Tálie patří čelu. Tálie! Hlupáku! Ta můza přelíbezná, díž se tu rouháte, vás, pane, vůbec nezná. V té tloušce hlouposti, kdyby vás zřela tady, svůj podpatek by s vašimi seznámila zády. My chceme barakus! Vás prosím, pánové, můj nestupňujte hnus, neb jinak zvalchuji vás meč můj do syta. Již táhněte! Kdo co tu namítá? Pan Cyrano má vztek a dělá tyrana. Jak co chce tyránek, hra bude do rána. Hra bude do rána. Tu píseň uslyším-li s tímto refrénem, vás všechny pomlátí. Nejste před Samson? Jestliže půjčíte svou čelist, pane, k tomu? To neslýchané je. To skandál. Už na hrobu. Proč byste se odmlčeli? Neb jinak na souboj hned vyzvu parter celý. Chci divadlo mít čisté od tohoto vředu.
A ne-li, s jistotou do boje kort svůj vedu. Já... Třikrát zatleskám, ty tučná luno bědná. Zmys, nežli řeknu tři. No, neslyšel jste? Jedna. Já... Zůstat! Ne, raději ať letí. Já myslím, pánové. Dvě. Lépe snad. A třetí. Pět, pane, papo. Papo. Už zmizel. Zkus jen hrát a povíme si cos. Hele, tu je ředitel. A jde sem Beleros. Všem vstupné vrátiti? To slovo na mou duši je tady rozumné, je vyslovit se sluší. Do pláště tespidy, já nechci dělat díru. Zdeváček z penězí a mlčte, jděte v míru. Vy máte odvahu. Co jste to udělal? Monfleury přízeň má vyvody do kandál. Máte vy ochránce? Ne. Jakže? Jak jsem děl? Velkého šlechtice, jenž by vás chránit chtěl. Ne, pane, dvakrát ne. A dosti na tom nyní. Já nemám ochránce, meč je mou ochránkyní. Však. Jděte po svých teď. Však. Jděte. Prosím, ale... Dřív rcete na můj nos. Proč zříte neustále? Je vám podivný? To mílka. Copak sloníme rty? Spíná se jak dlouhý chobot sloní? Já nevím. Kříví je snad jako zobák sovy? Já... Zříte na špičce snad na něm nádor nový? Já k němu vzhlédnouti jsem opravdu se bál. A proč pak? Ptám se vás, jste se na ně nedíval? Já nevím. Tady proč teď zrak váš tam pozvedá se? Nejspíše, pane můj, vám příliš velký zdá se. Ne, zřímněj maličký, tak malý, nepatrný. Jak? Mám snad směšný být? O, nesnesu té skvrny, já, že mám malý nos? Hrozný mám. Ty splosko-nosý blb. Slyš, co ti povídám? Na taky přívěsek, jenž zdobití mě ráčí, jsem hrdý. Velký nos, velkého ducha značí a srdce dobrotu a zdvořilost a cit a ráznou odvahu. Čím jsem, tím nesmíš být. Domýšli ti se, že budeš. Tvář tvá podlá, kterou ruka má teď spolíčkovat hodlá, je rovněž zbavena hrdosti a síly. Když vzlet a jemno cit vysvorně vyvodili i každé nádhery a nosu konečně, jak tvoji zadní tvář, do které bezděčně má bota bezcitná své píše povržení. Ach, pomoc, stráže, sen. Všem hlubcům naučení, kdož chtějí posmívat se mému obličeji. Když posmívá se šlechtic, tu mívám v obyčeji svůj hněv mu vraziti a dřív než prchnout může, hned zpředu, trochu výš a z železa, ne z kůže. Co říkáš, Valvére? To fanfaron je řádný. Což spražit nemůže jej opravdu z vás žádný. Už to mám, Dekyši. Dráp vlastní této šelmy. Vy, pane, máte nos. Nos velký. Ano, velmi. To je všecko? Ne. Jste, pane, ještě mlád. Co věcí z rukávu jste mohl tu vysypat a přitom měnit tón? Hned já vám příklad dám. Výbojně. Pane můj, když tak velký nos mám, na místě bylo by jej sobě amputovat. Přátelsky. Vidím jej ve vašem šálku plovat. Pijte spíš z korbele, anebo cečberu. Popisně. Des skála pohoří nezvyklých rozměrů. Co pravím pohoří, to velehorský štít. Zvědavě, futrál ten, musíte sebou mít na psací náčiní, na nůžky skřínka snad. Zkrácí. Pane můj, máte tak ptáky rád, že o ně otcovsky tak starostliv jste stále. Jim bydlo skýtáte pro drábky jejich malé. Dotěrně, pane můj, když kouříte, snad jím, tak stoupá k obloze váš tabákový dým, že křičí sousedi, to v komínu, kde zhoří. S výstrahou, pozor, jen pod jeho tíhou noří se vaše hlava v zem, div o něj nepadnete. Něžně,
jak slunečníkej malý roztáhněte z strachu, slunce, že by snad jej strávil pal. Rytířský! Příteli, když modní taký hák, k věšení klobouku je pohodlný pak. Pane, smím vám stisknout pravici? Vy máte, co my zvem, balkonek v ulici. Venkovský, tože nos! To planý křík, obrovská řetkvička, či melon trpaslík. Vojensky, namiřte jej proti jízdě vráz. Prakticky, v lutrii jej chcete vsadit as. To byste přibližně byl řekl, milý hochu, kdybyste ducha měl a vzdělanosti trochu. Však ducha nejchudší vy ze všech bytostí jste neměl zanehet. A z lidské moudrosti tři znáte písmena již v slovo blb se samozřejmě. A kdybyste byl měl jen onu fantazii, že byste mohl zde před tímto slavným sborem mě se vším posloužit, jak já vám. Věřte skorem, ni čtvrtku z prýmu těch neudal byste tady, ni z půlky začátku, nevězte, pane mladý, že těch sám užívám. Dle chuti si je volím, však jimi obsloužit se jiným nedovolím. Vy, pane, vykonte ten arrogantní tón. Ten sprostý kobylkář, rukavic nemá on, vychází bez mašlí, bez třapců, bez manžet. Já nosím vnitru svém své elegance květ. Jak švihák moderní se ovšem neparádím. Ač mín jsem koketní, svůj úbor v souzvu kletím. Já neměl smělost bych výjít mezi lidi urážku nesmitou, když na čele mi vidí. S ospalým svědomím, jež mrká v koutku oka, jak ohadřená čest, která se bojí soka. No? A nemám rukavicu, ty jsou pro maškaru. Však jednu přece mám, ze starého jest páru. Ta druhá nevím, kde mi dávno překážela, tož vmetl jsem je kdys v střed nestoudného čela. Ty staškář ničem a bláto šlápa pes! Těší mě, já jsem Cyranos a vyněn Herkules de Bergerac. Ty šašku! Au! Co spravil ještě? Jen trochu mečem hnout. Její rdou si pochví kleště. To z toho člověk má, když nevodí její vse. Co jste to povídal? Má šimrání můj meč. Tak souboj! Malou vám, však pěknou ránu dám. Básníku. Básník jsem. A než vás spořádám, já v rytmu souboje a hezky v souladu vám složím baladu. Jak, pane, baladu? Balada souboje v hotelu Burgundském, jež měl pan Bergerac s lumpem, jenž neměl čest. Co za stůle je? To, pane, titul jest. Tak, rýmy své již mám. Zde stojím připraven. Svůj širák odhazují v dáli, nech zgrácidí tam leží on. Plášť zvolna spouštím, jenž mě halí. A tasím luzný těla sklon. Elegantní jak Seladon. A bytě jako skaramuš. Dej pozor, ty jsi mi Myrmidon. Při poslání tě bodnu už. Jak poklí cinkají dindon. Hrod kordu mého jen se tuš. Jak muška lítá. Rým jak zvon. Při poslání tě bodnu už. O, chtěl jsi ranit mě? Jen žádný ston. Teď výpad? Ukaž, silý muž. Toč rožeň svůj, ty Slaridon, při poslání tě pod nůž. Teď boha žádej o pardon. Teď kvarta, lehký sek, a nůž, teď útok, kryt, ty sfanfaron. A poslání si podnut už. Vykon ranil je. Rozkošný. Neslychané. Zvláznění. Výborně. Mé blahopřání, pane. To věru bohatý. Vy, pane, dovolíte, to bylo výborné. Já vyznám se v tom, víte? Já skoro skákal jsem, tak dojat rozplesám. Kdo, brete, byl ten pán? Jej neznáš? D'Artagnan. Hej, vrátný. Větrejte a uklidíte. Je čas. Však světla nechte plát, my po večeři zas sem přijdem na zítřek kus nastudovat nový. Večeřet nebudeš? Ne. Proč? Jak to říci slovy? Jsem krátce bez vindry. A co ten váček tam? Můj důchod od otce. Jsem hotov. Viděl sám. A celý měsíc teď?
jdu oškubaný domů. To byla pitomost. Však jaké gesto k tomu? Pán má hlad. A já zas dobré srdce, víte? Ráda vám posloužím. Jen berte. Drahé dítě, ač pícha gaskoňce mi šmahem zapovídá, vzíti to nejmenší, co ručka vaše hlídá. Před zarmoutití vás mě byl by pocit hrozný. Tož přijmu, maličkost. Zde vidím, máte hrozny. Jen zrnko, jediné. Och. A sklenku vody, čisté. Ne. A makaronu, půl. Och. To bláznění je jisté. O, prosím, berte jen. Jen ručku k políbení. Dík. Dobrou noc. Smíš mluvit, už tu není. Jíst, pít, zákusek. Teď k stolu se dám rád. Ach, nevíš, příteli, jak děsný měl jsem hlad. Ty děláš zbytečně si mnoho nepřátel. Kolik jich přibylo dnes, to bych vědět chtěl. No řekni, ale proč? Proč živí zrovna ty zášt Montflerim? Co? Ten silen břichatý. Prostě hož nestačí ku pupku jeho břicha. Má zálusk na ženy. Když hraje, víš, jak vzdychá. Já nenávidím jej od večera, když na ní utkvěl svým pohledem. O, já měl tenkrát zdání, jak tučný slimák by květ zářný poslintal. Je možno, příteli. Já, že bych miloval? Ba pravda. Miluj. Nic neřekne. Koho jen? Jen moudrou rozvahu. Mně zakázán je sen být někdy milován i od ošklivé ženy s tím nosem na loket, jenž napřed vystrčený. Co zbývá? Miluji. Příteli, vysměj se mi. Právě tu jedinou, nejhezčí mezi všem. Vidíš tu nejhezčí? Je všeho světa krása. Má ducha. Grácí. Je božský zlatovlasa. Sapristy, chápu vše. To pravda poznaná. Sestřenka Madlena. Máš pravdu. Roxana. Tím líp. Ty máš ji rád. Lásku ji vyznáš hravě a nyní s úspěchem, když to než před ní v slávě. Jen pohleď, příteli, na nos můj. Obludu. Naději pražádnou mít nikdy nebudu, uznej to jako já. K čertu. Častokrát je v snivém večeru mé srdce něhoujaté. Já zajdu do sadu, kde vůní všechno dýše. Tím nosem potvorným též máj vdechují tiše. To uvidím milence, jak chodí při měsíci a jak se líbají. On švárný, ona snící. Tak v svítu stříbrném drobnými krůčky jíti bych s jednou také chtěl. A v náručí ji míti. Na šílím. Mizí vše. A náhle na zdi zřím stín svého profilu s tím nosem obrovský. Můj drahý. Chvíle mám, kdy sotva ústa stačí být tak ošklivý, tak sám. Ach, to je... Pláči? Ne, k pláči nikdy ne. Věc ohyzná by blbě, kol té nestvůry se slza rozperlila. Co mohu zamezím, by slzí božský skvost nestejkal na hrůznou té stvůry ošklivost. Kam láska padne, věř, o to se nestará. Mám Kleopatru rád. Mám tvář na Cezara. Mám Bereniku rád. Erci, vypadám jak ty.
Však ty máš odvahu a ducha, ty máš cit. Té dívce z bifetu, co k večeři tě zvala, jsem poznal na očích, že by tě milovala. To pravda. Tak co chceš? Vždyť sama Roxana tvým zbledla soubojem. Jak? Byla zalekána? Teď tedy promluv s ní. By se mi vysmála? Ne. Věc to jediná, před níž se v světě chvějí. Ta dáma hledá vás. A dueňa to její? Má paní posílá s tou otázkou mě k vám. Kde strýčka vidět lze? Mne? Vás, jak povídám. Chce něco říci vám. Mně? Ano, moje paní. Ach, bože. Půjdeme hned ráno za svítání k svatému rochu na mši. Ach, bože, můj milý. Pak lze se potkati a mluvit malou chvíli. Kde? Bože, jenom kde? Nuž rychle. Kam jen, kam? Kde? Cukrář, Rageno. Kde bydlí? Má svůj krám u Sentonory. Ach, bože. Na tom místě se sejdem. O 7. Vy budete tam? Jistě. Mám schůzku s ní. Sní. A tvář tvou stíny kryjí. Ach, dělej, co dělej. Ví alespoň, že žijí. Teď klidný budeš snad. Teď budu divnější nad hrom a blesk a lva. Hroznější, lítější. Teď bych chtěl potloucit celičkou armádu a 10 srdcí mít. A ramen hromadu. Ne, trpaslíky už. Teď prabodat si obryc. Mlčte, zkouška je. Buďte prosím tak dobrý. My půjdem. Cyrano. Co? Hejla ohromného ti vedem. Linier. Mluv, co se stalo zlého. Hledá tě. Nemůže spát domů. Nevím věru. Ten lístek. Vystra. 100 mužů. Čeká v šeru. Pro píseň. Teď je noc, ale nebezpečí všudy. U nejlecké brány tam. Já musím jít i tudy. Nechte mě na noc tu. Nemohu dlobou stát. 100 lidí povídáš? Ty budeš doma spát. Však svítilnu to chyť a jdi. Já přísahám, že dnešní noci chci stráž obstarat sám. Výračte za námi, abyste svědky byli. 100 chlapů, uvažujem. Dnes navíc já mám síly. Tak čemu chránit jej? Snad nehněváš se přec. Tak všední opilec. Ten všední opilec? Tatuně muškátu? Ten soudek alkoholu? Co spravit pěkného, co nesvedete spolu? Šel od mše a tu zřel, jak bývá obyčej, že chtěla milenka si kropit obličej. Mohl vodou spasit se. Hned se to nedovtípil i běžel ke dveřím a kropinku celou vypil. Takže ty rozkošné. Že dámo moje milá. Básník ubohý, 100 lidí, jaká síla. Nuž vzhůru. Vřežíte je, až obklopí mě vrazi. Nechoďte na pomoc mi, prosím, páni drazí. To vy děti chci tež. Tak jdem. Pojď, Kasandře, jde všichni. Doktore, pojďte, Izo, Leandře. Tak důstojníci sem. A prosím také dámy o 20 kroků za mnou. Všichni půjdem s vámi. Mě nikdo na pomoc, ať prosím, nepřichvátá. Je připraveno vše? Ano. Otevřte vrátný vrata. Tou Paříž míhá se a na všem mlhý dech. Svit luny chvěje se po mokrých štítech střech. To rámec zvláštní je pro tuto noční scénu. Pod mlhy závojem vidíte v dálce sejmu. Zrcadlo mystické a v šeru stín skryté.
vydejme se na pochod! Ať něco uvidíte! Nuž ke bráně dnel! Nuž ano, k bráně dnel! Vám ještě, slečinko, bych odpověď dát chtěl, proč rýmař jediný má této noci čest se rvátí s chlapustem. To, že můj přítel jest! Zdrav, Cyrano, má cukrárna vás vítá. Což je tak poráno? Venku už dávno svítá. Musím vám blahopřát, slyšel jsem o souboji. Něco vám prozradím. Už ovace vám strojí, jelibo paštičku, pečivo s oříškama. Chtěl bych vás poprosit, přijde sem za mnou dáma. Chci o samotě být, neruše mluvit s paní. Pero mi přineste. Zde je, vše podle přání. A nyní odvahu. Nic už mi nezbývá, než v tomto lísku sdělit vše, čím srdce oplývá. List lásky napíšu, je v duchu stokrát psán. Bude-li laskava, list ten jí odevzdám. Ať zví, že láska má je dávná. Dávná již. Teď duše neváhej a pero bytě píš. O lásko. Ach ty oči. Ty vaše rty tak svěží. Strachem omdlívám, jen sotva jsem vás zhlíd. O, kterak rád tě mám. Tak, list ten jí dám. Když alespoň, byť sebe maličko, mi vzplane naděje. Dueňa její, slovíčko. I čtyři. Mlsáte? Ach, bože, k smrti ráda. Tak ty dva sáčky naplním broskvovým dortem. Jděte. Či raději závitky plněné krémem chcete? Ach, s krémem závitky, toť pravá rozkoš jest. Či radši koláčky? Ty ženou na zimnici. Tak jděte, sněste si to někde na ulici. Já? Tak rychle do toho. A ne, aby vám zbyli. Bratránku. Žehnám vám tisíckrát za tuto krásnou chvíli. Já myslel, že jste již na dobro zapomněla. A zatím přišla jste. Co jste mi říci chtěla? Přicházím především vám vřele díky vzdát. De Valver, jemuž váš kot dal včera mat, je ten, jejž vévoda, který chce sám mě mít. Kde víš? Chtěl zachotě mi dát. Jen za vývěsní štít. A já se tedy bil, a lépe, paní, tak ne pro svůj hnusný nos, leč pro váš krásný zrak. Pak chtěla jsem, však dřív, než ozve se můj hlas, já chtěla vidět bych, jak svého bratra vás, s kterým jsem hrávala kdysi v parku léta celá. Ach ano. Každý rok jste k nám ven přicházela. To byla doba her. A malým nezralých. A dělal jste mi vše, co viděl na očích. Byla jste Roxanou už v krátkých sukníčkách.
A hezká byla jsem? O to nebyl strach. Vy často jste mi, když jsme rány ošetřila. Však povězte mi, dnes proč jste mě navštívila? Tak okouzlila mě vzpomínkou léta mladá. Však proč dnes přišla jsem? Já někoho mám ráda. Ach, neví o tom však. Tak. Ano, dosud neví. Ach. Neví-li to teď, to brzo se mu zjeví. Tak. Ubohý to hoch a srdce samý strach. A pomyslete si, on, po němž mé srdce touží, můj drahý bratránku ve vašem pluku slouží. Ach. Kadetem jest on v setnině právě vaší. Tak. Jemu nad čelem se duchovnost znáší. Je hrdý, bezbázně a krásný je a mladý. Že krásný? Co je vám? Mně nic. To bolí tady. A já ho miluji. To nestačí mé touze, že posud viděla jsem v divadle ho pouze. A nemluvili jste vy spolu? Oči sami. Jak tedy víte vše? Z hovoru pod lipami, tam na Place Royale, z ženského štěbotu to vím. Že kadet jest? Ba, z gardy kadetu. A jméno? Baron jest. Christian z Nevěd. Ten? Není kadetem. Však pochopíte hned. Dnes teprv od rána. A jeho setník jest karbonka z tel žalů. To nová pro mne zvěst. Jak mohl jsem doufat? Mám všechno prohráno. O, s jakou rychlostí je srdce zadáno. Jste jemná, vzdělaná a dáte na ducha. Co když on barbar je? Mluví jak pastucha. Má hebké kadeře hrdiny Urfeova. To kudedlinky též má rád a planá slova. O, ducha plný jest, mám pevnou o tom víru. No, řeč jeho vtipná jest, když měříš podle kníru. Což je-li hlupák přec? O, věřte, umřu spíš. To jste mi přišla říct. O, srdce jen se stiš. Já, paní, nechápu, proč schůzku jste mi dala? Smrt do duše mi sil ten, kdo mi včera řekl, že jenom gaskonec smí být v té setnině. Vyzveme na souboj v jediné vteřině šviháka, který chce se vetřít mezi nás a není z gaskoně. Teď pochopíte as, že strach mě zachvátil. A právě docela. Když hrdina jak vy, tak jsem si myslela. Jenž včera potrestal a jak bídáka toho se ujme barona. U přátel s mužem mnoho. O, kdybyste jen chtěl. Vždyť všichni se vás bojí. Ať tak. A nebo tak. Je pod ochranou mojí. Ach, když ochráníte ho proti všem potupám, své něžné přátelství vám věčně zachovám. Tak. Zpřátelíte se? O to se postarám. Nebude soubojů? Slavnostně přísahám. Ach, jak vás ráda mám. Však nyní musím jíti. Rcete, ať píše mi. Vás ráda mám. Tak, tak. A hned ať píše mi. Teď s Bohem. Přátelé jsme ode dneška? Tak. Ať píše. S Bohem. Ten včera boj, to byla odvaha? Teď o větší vím mnohem. Pan Karbon. Ach. Váš host.
Cyrano! Kapitáne. Náš rek, my víme vše. Kadetů 30 plane vám úctu zdáti. Však. Chtějí vás pozdravit. Dík. Sešli se proto zde na vaše zdraví pít. Já. Rek nám odpírá, není mu do humoru. Sláva, jdou. Táhnou sem v celém zboru. Táhnou! Nejste vy kabrňáci? Jste všichni gaskoňci? A k tomu ještě jací. Ať je Cyrano. Tak jen ho objímejte. Prosím. Marná řeč. Alespoň soucit mějte. Na všílí radostí. Jdou všichni sem a vedou ti, kteří na dnešek tam byli v noci s tebou. Ti, kteří viděli, jak udatně se zbyl. Jak meč tvůj jediný 100 mužů rozprášil. Můj bratře, básníku. Těch přátel zčista jasna. Ta řežba při luně, jak asi byla krásná. Jsem básník. No co chcete? A to je přes příliš. Opěvati vás. Jde pan hrabě do Giš. Pan maršál Gassion mě poslal bez prodlení. Mám vyřídit vám srdečné pozdravení. Váš kousek rekovský, kterým se Paříž vlní. Vůstávám! Úřad svůj pan hrabě dobře plní. Tito pánové, jimž spupnost stváří plane, to jsou ti pověstní. Cyrano! Kapitáne? Můj pluk je stůplný. Jej panu hrabě ti Cyrano představí a za něj odvětí. To gaskonští kadeti jsou, do kastel jejich kapitán. Bez studu hraj, rvou se lhou. To gaskonští kadeti jsou, z nich každý svého erbu pán. Však nemůže být šelmou zván, to gaskonští kadeti jsou, de Castel jejich kapitán. To gaskonští kadeti jsou, muž každý jimi oklamán. Ať zabiják či rváče zvou, jsou spiti slávy nádherou. Kde dobrý boj je bojován, kde každý třeba nebyl zván. O, zněte trouby v hovost i lán. O, gaskonští kadeti jsou, de Castel jejich kapitán. O, básník ozdobou je šlechtického domu. Chtěl byste sloužit mně? Ne, pane, pro nikomu. Vy včera pobavil jste kardinála. Strýce, chci mu vás představit. Cyrano, co chceš více? Napsal jste truchlohru. A v Rýmech. Je to lež? Ty Agrippinu svou přece hranou mít ji chceš. Ten kus mi přineste. Smím. Odborník je pravý. Dobře vám sem a tam veršíček poopraví. Ne, ne. Mě zbů darma krev by se pěnila, kdyby jen čárečka se na nich měnila. Když verš se líbí mu, zlatem jej vyváží. Mně věřte, při verších zlato jen překáží. Když verš se povede, já větší radost mám, když si jej v koutečku sám sobě přeříkám. Jste hrdý? Teď teprve to víte? Nože ano. Ty klobouky jsme našli dnes na nábřeží ráno. To zvláštní kořist je zvěřina pernatá. Klobouky ničemu. To kořist bohatá. Ten asi zuří dnes, kdo včera postavil tam ony dareby. Kdož ví to? Já to byl. Já jim to uložil. A podle práva všeho. Mně nelze potrestat rýmaře opilého. Co s těmi klobouky? Do salámu to dát. Snad byste přátelům svým navrátil je ráž. Nosítka připravte. Chci odejít již. Vy, pane. Nosítka prohraběte do Giš. Zda Dona Quixota jste, milý pane Čet. Čet. A před bláznem tím obnažím hlavu hned. Tak přemýšlejte jen. Nosítka, milost volá. Odstavec o mlýne. 13. kapitola. Na mlýny útočit se špatně vyplácí. Zvláště, když odpůrce se větrem obrací. Mlýn svými rameny, a to se stane vám, vás mrští do bláta. A nebo ke hvězdám. Moc moudré. Teď to máš. Proč kohoutíš se zas?
Což nikdy neuznáš, že vraždit štěstěnu, když už si ji měl, je holé šílenství. Trošku jsem přeháněl. Na chvilku ztratit jen svou mušketýrskou duši, moh s čestý slávu mít. Tak co se dělat sluší? Snad hledat protekci? Třást o ní se jak třtina? Být břečťan lísavý kmen, který obepíná a příznivce, když má, jak ruce, líže kůru? Ne vlastní silou svou, jen lstí se dostat vzhůru? Dík. Rebarboru snad mám mocným připravovat, by lépe trávili. Kde komu podkužovat? Psát listy prosebné a panáčkovat? Kývat? Díky. A tisíckrát. Chci zpívat. Chci smáti se. Chci snít. Být volný v každý čas. A bystrý míti zrak. A pružný míti hlas. A kdy je libo mi si klobouk stranou dát. Pro ano, ne, se být. A dobré verše psát. A třeba nejak dub či lípa k výši nám se vznésti. Ale být svým. Vždycky a vždy sám. Sám, ne však proti všem. Jaký to satanáš tě k tomu ponouká, že tyhle zvyky máš si dělat odpůrce dnem každým na pořad? Tím, že jsem pochopil, co vám je kamarád. Máte jich na tucti, jsou všude, kam se hnete. A když se zavětrem, tu se jim vysmějete. Já svými pozdravy v ulicích velmi šetřím. A jenom radost vždy já v novém soku větřím. To veliký je blud. Má chyba to, to mě stačí. Líbí ti, nechci se. Já nenávist mám radši. Ty nevíš, líp se jde po ulicích pln síly, když zášti zjitřené kol očí na tě střílí. To mě je zábavou zřít na kabátě špínu těch podlých závistí, těch ničemníků slinu. Buď píchou zahořklý. Rtýřiv si, ústa nemá. Jen prostě vyznej se, ona tě ráda nemá. Meč. Hola, Cyrano, co bylo včera? Hned! Před pánem z venkova oboji vyprávět je po naučení. Ten venkovan, jsem já? Hlavička churavá. Hlavička churavá? Jsou věci, o kterých, to jen bych řekl rád, se u nás nemluví, tak jako například o jistém provazu a domě. Však vy víte. Co? Na nos. Hleďte. Teď už mi rozumíte. Ach, to. Co z odnosu, kdo by tu vyslovil? Ten s panem Cyranem by špatně pochodil. Vás aby guhňali a chlapi plné síly. Že svésti nemohl. Jak nosem hovořit. Kdo nechce před časem se s žitím rozloučit, o nosu narážku si nesmí dovolit. Ni slovo, co totiž, ni gesto brachu. Váháš? Mníš, taháš kapesník? Svůj rubáš z kapsy taháš. Můj kapitáne? No? Co dělat ti nám zbývá, když Francouz od výhu je jedna chlouba lživá? Co? Prostě dokázat, že Severan se nedá. Dík. Cyrano, vypravuj. Vypravuj. Tak teda. Tak v noci sám a sám jsem proti tejšelchase. Jak velké hodiny plál měsíc plný v jase, když v tom si zamanul nebeský hodinář, že skvost svůj uloží. A běloskvoucí zář hodinek měsíce se naraz utlumila a kolem dokola tma jako v pytli byla. Prokouk jsem v životě už věru ledacos. V té tmě jsem však neviděl nic. Jen obrovský nos. Kdo pak je tento pán? Dnes teprve přišel ráno. Dnes ráno? Christian z Nevěd. Ha. Ano. Tak to mi postačí. Já nechtěl vědět víc. Já děl jsem mordě! Nebylo vidět nic. Dál šel jsem dumajet, co mě to jenom láká.
od pána velkého pro zájem ubožáka, že jistě dostanu... Do nosu šňupku. Milka. Trest řádný. Slabá však to byla moje chvilka. Proč strkám do toho... Nos. Prsty, pane milý. Řekl jsem si kupředu. Jen rozvahu měj chladnou. Tu v stínu dostanu vám náhle... Do nosu řádnou. Ji vrátím? Náhle v tom... Nos proti nosu stojí? Co? Ty jsi clátr? Ne. Z toho ničemu se rojí, že z dálky cítí... Nos? Cibulí s česnekem. Já skočím, skloním zbraň. Nos vzhůru? Se vstekem se vrhnu mezi ně. Dva skolím. Ano, tři. Kdo se mi pomocí? Sá, odpovídám. Tří! Sta hromu! Všichni ven! Tygr se probudil. Chci sám být s pánem tím! Dostane svůj. Je z něho sekanál. Sekanál? Ano, pane, do vašich paštiček. Pod hrůzou míš, kane. Já hrůzou umírám, co zde se stane teď. To bude strašlivé. Sem na mé srdce leď. To od vás divně zní. Pojď, dej mi hubičku. Jsme přece příbuzní. S kým? S ní přec, s Roxanou. Snad bratr nakonec. V její bratr jste. Ba skoro, bratranec. A ona? Všecko vím. Mne miluje. Ba snad. Že mohl jsem poznat vás, jsem celé duše rád. Opravdu? Na mou čest. Rád upřímně mám vás. Až na ty nosy, co? Ty naspět beru zas. Chce psaní od tebe. K čemu tento vzdech? To je mé neštěstí. To poslední můj dech. Proč? Příliš hloupý jsem. Žádný vtip nemám v hlavě. Ani bych neřekl. Před malou chvílí právě, když jsi na mě dorážel, vtipu si našel hodně. Ach, v boje útoku se najde slovo vhodně. Duch lehký, vojenský, na pomoc přijde ti. Však před ženou, když jsem, umím jen mlčeti. Ne, vím to, patřím k těm, kteří se koří kráse. Však mluvit o lásce neumím. Mlč. Mně zdá se, já, kdybych přírodě se býval lépe poved. O lásce hovořit a pěkně, že bych dovedl. Povědět půvabně, co hlavou letí vírem. No, k tomu postačí být krásným mušketýrem. Však presieska je. Sklame se ve mně záhy. Kdybych si půjčit mohl pro duši svou, můj drahý, ten zevnějšek jejž máš. Mně třeba výmluvnost. O to je-li zle, ty jeho chověř mám dosti. Tu rád ti zapůjčím. Ty půjč mi zevnějšek a naraz obou nás i románový rek. Co myslíš? Dovedeš přec opakovat věc, jimž tebe naučím. Ty nezamýšlíš přeci... Zklamání, Roxanu, věř přitom nezachvátí, když budem společně jít oba dobývat. Jen považ, Cyrano. Chceš? Já se bázní chvějí. Tvá krása získala už dávno srdce její. Mluvit tě naučím. Dopisy budu psát. Roxana bude tě nade vše milovat. Tvé oči žhnou. No tak řekni, chceš? Strach mám. Jestliže bojíš se, že sklameš i ty sám, pak pojď a spojíme a tvojí bude snáze. Tvoje roztoužené rty a moje hladké fráze. Ty půjdeš na schůzku, já zahalím se tmou. Já budu vtipem tvým, ty budeš krásou mou. Však psaní, které mám jí brzy odevzdati, to nikdy nesvedu. Zde. Nemusíš je psáti. Jak to, že dopis máš už předem napsaný? Chybí jen adresa. Je v něm už vyznání. Zda hodí Roxaně se tato frází říčka, tak psaná nazdar Bůh. Ba, jako rukavička. Však. Láska věří vždy. A k důvěře se kloní. Roxana uvěří, že list ten sám byl pro ní. Můj drahý příteli. Nic. Smrti tam. Strach mám podívat se dál. Aj. To věru klam? Je. Skrotl démon náš, když dostal ránu tuhou do jedné nozdry své, že nastavuje druhou. O jeho nosu řeč už nebezpečná není. To překvapení, vyvonil jste ke květu, jaký jen to byl, že plno vůně tu. Prosím, jen rozrazil.
Dnešní večírek má prý být obzvlášť hezký. To nyní v modě je. Ach, tyhle presiesky. O lásce hovory a také o něžnosti. I hudbu slyším hrát. Och, není-li to k zlosti, že tam dnes nebudem. Roxana nechce jít. Ač byla pozvána, dala se omluvit. Je samý rozmarjen a vrtoch na vrtochu. Ty noty v mol jsou přes. Vždyť říkal jsem to hochu. Tak vida, pane můj, i notám rozumíte? Jsem Kasandy Hořák. A každý z nich, jak víte, je hudebník. No. Kde se tu berete? Přicházím opěvat hold vaším růžím zdátí. A co ti dva hoši, smím-li se na to ptát? Ty v sázce vyhrál jsem, když přeurputný spor jsem vedl s Dásousím o gramatický vzor. Ne, ano, ne. Tu on na tyhle kývl klacky, věrně mi v patách jsou a jejich mršné pracky obratně drnkají. A řekl, mile rád, já zapůjčím ti je. Až dosud jsem se bavil, teď ale opravdu už rád bych se jich zbavil. Hej, k Monflerimu, ať máme uvítání v hudebním podání tež. Roxano, zda máte zdání, jak zvědav jsem. A břinkejte a řvete. Zda láska, miláčka, vám posud čistá kvete. Je krásný, důvtipný, o, jak jej ráda mám. Kristián ducha má? Ba, více než by sám. Tak vida. Sotva, kdo se najde vedle mě, kdo krásná slovíčka, ty nitky kouzelné, by říkal jako on. Sní někdy roztržitý, však jak by vzbudil se, zas hýří vtipem hbitý. A nemilíte se? O lásce hovořit, že umí zkušeně? To málo hovořit, on básní nadšeně. A píše? Ještě líp. Chtěl byste poslouchat? Víc srdce mám, co bereš mi je. Krásné. Snad. A ty to? Trpět mám. O, prosím, poslouchejte. Když máte srdce mé, tu vlastní své mi dejte. Hned srdce příliš má a hned ho nemá dost. Co jen s tím srdcem chce? Z vás mluví žádlivost. Jen výkřik zachytí, čím srdce mé k vám plane. A kdyby polibky se posílaly psané, pak paní, čtla byste mé psaní jenom rty. Co slyším, jsou dost všední nicoty. A ty to? Z paměti. Což jeho verše znáte? Ba, všecky. Pochlebník, že jest z nich poznáváte. Je mistr. Ba, je. To slyším velmi rád. Když sem přichází Cyrano, lépe snad, když vás tu nespatří. Tam jděte do zahrady. A němý budete. Jako hrob. Neznám zhrady. Tak naspěch, vévodo? Já chtěl vám s Bohem dáti. Kam jdete? Do války. Ach. Dnes. Tak? Obléhat jdu Arras. Rozkaz mám a třeba táhnout ti. Do války? Odchod můj vás příliš nermoutí. Och. Zoufám si tak dlouho bez vás. Víte-li, že jsem teď maršálem? Výborně, příteli. U pluku gardistů. U gardy? Tam, kde slouží ten mluvka Cyrano. O, čest má, dávno touží se na něm pomstíti. A v nebezpečí boje jdou také gardisté? Vždyť je to četa moje. Kristián. Jak prosím? Úzko je člověku, když ten, jejž miluje, strádá kdes v daleku. V den mého odjezdu. O, jaký sladký cit. To od vás slyšeti. Tak vy se chcete mstít a na mém bratranci? Jste při něm? Naopak. Jej často vídáte? Jen zřídka. Jak jen, jak se kadet jmenuje, jenž chodí stále s ním, ten Och, neví, je, týž vím. A o mém bratranci. Myslíte, že to trest jej hnáti do boje? To jeho živel jest.
O lepší pomstě vím, kterého jistě skolí. Vy? Ano. Z gardisty, až budete vy v poli, Syrana s kadety po celou dobu války ponechte v Paříži. Dívat se na boj z dálky. Ať vztekem pukne si. Toť trest a pomsta větší, vrhnout ho v nečinnost, zbavit ho nebezpečí. To může vymyslit jen žena, žena pouze. On se zde unudí a jeho druzi v touze si nechty okouší, že nelze rvát se v boji. Tak pomstěn budete. Jste přece trochu mojí. Váš zájem, Roxano, to pro mne na mou čest je lásky důkazem. Zda doufat smím. Tak jest. Mám s sebou rozkazy. Zde. Budou rozeslány po všech mých setninách a i hned vykonány. Hele, tento kadetů se týká a ten skryjem. Ubohý Syrano, to bude rána kyjem. Vy občas ráda tak někoho poškáříte. Tak někdy. Zblázním se. Dnes večer, jak již víte, mám odjet. Lze to, když poprvé šťastný osud mi přeje? Poslyšte, několik ulic odsud, v ulici d'Orléans, je klášter kapucínů. Laik nesmí vstoupit tam, však zbožní otci v stínu svých kuten skryjí mne. V jejich rukávu je pro mne místa dost, to nemám obavu. Ti mniši ve službách jsou strýce kardinála a bázeň přede mnou se střencem není malá. Před světem odjedu, v masce se vrátím zpátky. Den strávím s vámi pak a den ten bude sladký. Když se to prozradí, co vaše slavné jméno? Ach, co mi po slávě. A město obleženo a vaše povinnost. Toť choulostivá věc. O, svolte. Nikoli. O, prosím, svolte přec. Mám vám to zakázat. Oh. Kristián zůstane. Chci hrdinou vás mít. Oh, slovo půvabné. Mne máte ráda přec. O koho jsem se chvěla? Já tady odjedu. Jste spokojena? Zcela. Vím, čeho třeba jest. Jen svoji připrav hlavu. Teď příležitost máš si získat celou slávu. Smutný Kristiáne, vyjasni svou tvář. Všemu tě naučím. Dál nechci být lhář. Co? Počkám na ní sám. Máš okoličko víc? Verše ti pošeptám. Neslevím z toho nic. Jsem syt tvé dopisy a řeč si vypůjčovat. Nechci být papouškem, chci jako muž se chovat. To zprvu třeba snad. Teď milujem, nevím. Dík, nebojím se už. Sám si s ním promluvím. Kdo ti vlastně řekl, že bych to nedoved? Tak hloupý nejsem přec a dokážu to hned. Ach, ve své náručí stisknu jako kleště. A už jde. Syrano, skryj se tu někde ještě. Teď, pane, mluvte sám. Už dlouho čekáte? O ne. Hele. Večer splývá. Už všichni usnuli. Jsme sami. Vzduch se stmívá. Usedněm na chvíli. Jak miluji já vás. Tak budiš. Mám vás rád. To námět bude as. Dál o něm. Rád vás mám. No, dále. Mám vás rád. To věřím. Ale dál. Velice. Chtěl bych znát, zda milujete mne. O, promluv v touze planu. To pouhé podmáslí. Já čekám na smetanu. Jak mě máte rád? No, hodně. Ten svůj cit však trochu projevte. Směl bych vás políbit sem na čel? Nebo snad... Opravdu?
Mám tě rád. To znám už. Ne. Tím líp. Vás musím zbožňovat. Věru, zblázním se. To vaše věčné mám vás rád se mi tak protiví, že se mi najednou zdáte být ošklivý. Však. Svoji výmluvnost teď všecku seberte. Já... Ano, mám vás rád a s Bohem. Počkejte, já chci vám povědět. Mě zbožňujete, vím. Na... Jsi hotov? S vtipem svým. Pojď, pomoz mi. To ne. Já umru na tom místě, když ji zas nesmířím. Ty schlapec, to je jisté. Takhle ji nezískáš. Hle, rozsvítila. Jak? Ach, ano. Umírám. Tak aspoň neřvi tak. Buď klidný. Tma je kol a zpravidá se všecko. Má slova opakuj a neboj se ty, děcko. Jdi rychle před balkon. Já vlezu pod něj, vzkrýš a napovím ti vše. Leč, prosím, mlč teď již. Všecko ti pošeptám. Skryjí se za růže. Zavolej. Roxano. Písek tu pomůže. Kdo volá? Já. Kdo já? Kristia. Oh, vy zas. Chci s vámi promluvit. Tak dobře, stlum jen hlas. Ne, špatně mluvíte. Jen jděte. Smilování. Vy nemáte mě rád. To vše je klamné zdání. To vše je klamné zdání. Má láska. Má láska větší je. Děláš mi velký žal. Skoro ho lituji, to líp už povídá. Má láska kolébkou mé duše dosud byla a teď, když vyrost, jsem v muže mne proměnila. Však proč tak pomalu? Proč se tak namáháte? Či revmatismus snad v své obraznosti máte? Pusť mne, si pomalý. Jdu ti teď na pomoc. Však mlč, mluvím za tebe. Čekáte? Proč? Je noc. V tom přítmí slova má. Tíž v sluch vám dolétají. Čím to, že moje zas té tíže postrádají? Jsou okřídle napřec. To věřte, není klam. Já jako svátost je do srdce přijímám. Mé srdce velké jest a vaše ouško malé. A vše, co mluvíte, se snáší dolů stále. Já mluvím nahoru a to víc času žádá. Proč není mnohem líp se vaše mluva zpřádá? Patrně uvíkla i štělo cviku tomu. Já mluvím skutečně k vám z celé výše domu. Ba, jedno slovo jen. A kdyby tvrdé bylo, z té výše srdce mé by jistě usmrtilo. Já se jdu. Počkejte tam dole pod balkonem. Ne. Proč pak? Dovolte, ať těžím nevidím. Z té chvíle jediné, již dopřalo nám nebe tak spolu hovořit. A nevidět i sebe. V tom právě půvab je, že tušíme se pouze. Vy tmavý zříte plášť, jak s nocí splývá dlouze. Já běl jen vašeho zřím šatu za soumraku. Pro vás jsem tmavý stín. Vy září mému zraku. Tak nikdy ze srdce jste dosud nemluvil? Rozpor, jaký si v mé řeči vždy tu byl. Jak bych dnes poprvé já oslovoval vás. Ba, připadá mi též, že jiný máte hlas. Ach, jiný? Toto vše je jenom pouhé zdání. Vše nové pro mne je. To netušíte ani. Jak nové? V srdce mé se leká upřímnosti, že bych pak mimo děk upadl do směšnosti. Vy směšný, bože, proč?
pro srdce svého vzhled, jež k hvězdám do výšin se touží rozletět, a přitom tísní je a stále znova, znova strach z krásného a citem vzníceného slova. Ach, ta já ráda mám. Dnes jim ji z hrdbych rád. Však ducha plnost. Ne, tu v lásce nerad vidím. Mně zdá se šermem tím, že ocit se jen šidím. Však přijde chvíle ta, nad kterou zapláčí ti všichni, hrubě, kdož její v sobě potlačí. Přijde-li chvíle ta, v jakých pak výrazech jí chcete vyjádřit? V těch všech. V těch všech. V těch všech, které se vyhrnou, jež v směsi říci musím bez skytky souladu. Vás miluji. Se dusím. Vás rád mám. Šílím již. To příliš k zoufání. Tvé jméno rolničkou v mém srdci vyzvání. A každý okamžik Roxano již se chvějí. Jak zazní jméno tvé, rolničky v srdci znějí. Co s tebou souvisí, je lásky píseň vzletná. Vím, loni jedenkrát a z 12. května ty kraní procházce si jiný účes měla. A z tvojích kadeří zářlila se tak skvělá, že jak bych do slunce se po celý den díval. Svět plný rudých skvrn před mojím okem splýval. Pak na všem viděl jsem, jak zmizel vlastůj žhavý, se míhat v úžasu skvrn zlatých celé davy. To v skutku láska jest. A to jest láska v skutku. Ten cit tak žárlivý a strašlivý, pln smutku. To v skutku láska jest v svém celém rozvášnění. To pravá láska jest a sobecká přec není. Jak rád za štěstí tvé bych svoje zastídal bez tvého vědomí a nic už nežádal. Ach ano, žádej, chtěj, já miluji, tvou jsem. Ach, ty jsi mě okouzlil. A nyní smrti sen, já uměl probudit, já toto opojení a víc už nežádám. Jen jedno políbení. Ach bože, vy byste... Já? Chceš hochu příliš mnoho, je přece zmatena, tož třeba těžit z toho. Slyšte mě, mluvil jste... O našem políbení. Proč hrtům svým bráníte v tak marném otálení? Jsem jako Buckingham, týž osud Bůh mi dal. Já také královnu, jak on jsem zbožňoval. Jsem smutný jako on a věrný. Krásný též. Oh, já jsem zapomněl, že krásný, to je lež. Nuž, utrhněte květ, nad nějž vám slačí není. Jdi. Kristiáne, k ní. Pojdiš, mé okouzlení. Už jdu. Ach, Cyrano, to všecko k víře není. Ta chvilka věčností, ta chvíle opojení. Roxano. Políbek. Odměna za mé rady. Nahoře hostina. A já tu zmírám hlady. Jen krůb její nezřená, o lásko, padá z tebe.
však v srdci cítím ji. A zároveň zní nebe. Vždyť sretu, kde se chvíret její opilí, ta slova slíbá mu, jež já řek před chvílí. Blíží se, no je to jen jaký to stín, mužský či ženský, ne, to je kapucín, ale podívejme se, moderní Diogenes. Já hledám dům. Sám čert nám ho sem přines. Paní Robénové. Co nesete? Zde list. Jen rovně, dále. Ne, zde to je. Jsem si jist. Hej! Kdo tam? Cyrano. Sestřenko, dobrý den. Jdu kolem náhodou. Jdu dolů. Ještě ten. Zatímco dům váš zakrývá půlnoc tmavá, kapucín se vzkazem vás tady očekává. List? Pro vás. O svatou v něm jistě běží věc. Poslal mne velký pán. Dekyš. Odvážlivec. Mlč. Nebude on vždy nám v ráji lásky zmí. Co píše mi to as? Má drahá, bubny bíjí, můj na pochodu pluk do boje spěchá sám, svět myslí, že jdu s ním, však já zde zůstávám. Jsem neposlušný, že? Dlím bez dech kláštera. Po mnichu tento list posílám za šera. O, uvítejte mě, až v brzké přijdu chvíli. Váš vždycky odaný. Tak již. Slyš, otče milý, co praví tento list. Má slečno. Podrobití se strýci třeba jest. To krušné může býti, leč kardinál to chce, tu každý rozum krátký a to je důvodem, že posílám ty řádky do ruček spanilých vám tímto zbožným mnichem, neb naše přání jest by v domě vašem tichém, on v tajnosti vší moh váš sňatek požehnati, by mohl Kristián se vaším chotěm státi. Vám kněze posílám, tak na to mějte dosti, ať i hned požehnáte vaší horlivosti. Oh. 120 pistolí pro klášter, doušce psáno. Ach, to je hodný pán. Nuž souhlasíte. Ano. Jen stržte, raběte, aby nás nepřistih, než bude po sňatku. Aby byl párek z nich, co času potřeba? Čtvrt hodiny. To stačí. Nuž, pojďme. Svůj osud vybere si, když nemáš na vybranou. To hořký úděl můj, stát před zavřenou branou. Bys lásku nestratil, sám lásky musíš vzdát se. A zžíran bolestí jen usmívat se sladce, lhát, že tě neděsí tvá náruč věčně prázdná a smutek srdce skrýt. Za rolničkami blázna. Když už přichází, čas kvačí. Jak mu to překazím? Ano, už to mám. Z balkonu v cestu mu vskočím. Toť přec plán.
Do pláště skryjí se. Ať třeba vás si srazím, jen když to randevu mu jedním skokem zkazím. Co asi prokletý ten kapucín tam dělá? Hele, on má škrabošku. Má hra je příliš smělá. Zde je to. Maska mi překáží nejvíce. Kdo leží tu? A odkud spadl? Z měsíce. Jak? Kolik hodin ještě? To šílenec jest jistě. Který se píše rok? A na kterém jsem místě? Však... Já jsem omráčen. O vysvětlení žádám. Jak puma sletěl jsem? Žert hloupý. Ještě padám. Však... Padám roku 100? Či minutu jen snad? Já nevím. Ale vím, že hrozný je ten pád. Já na měsíci byl. Má jako šafrán zář. Mne nechte dále jít. O pane, nejsem lhář. Sta ďáblu. Padají, já nemohu vědět tam, kde asi přistanu. Kde jsem, to nevím sám. Již, pane, pravím vám. Ach bože, co se děje, že máte všichni zde tak černé obličeje. Co? V Alžíru snad jsem. Jste domorodec snad. To maska. V Janovcem, či do Benátek spát. Tam dáma čeká mě. Paříži, tedy jsem. Ten hňup je komický. Váš smích, to není s ním. Čerta, co je to? Nebuďte nedočkaví a vše se dovíte. Já s nebe slid, můj drahý. Což nevěříte mi? Já zřel, jak padal jsem, že v noci Sirius se halí turbanem. A druhý medvěd, že je malý, aby kousal. Já liže strunu strh, když po ní jsem se rousal. Ty jsi blázen učený. V tu říči tajemnou jsem nešel za nikým, kdo stěli přede mnou. Bych do vesmíru vnik. 6 cest mám. Pouhá říčka. 6? Ano. Obnažen si lehnu jako svíčka, však celé tělo mé lahvičky ze skla nosí. A ty jsou plničky až po kraj raní rosy. Do slunce lehnu si, to celou bytost mou i s rosou vypije. V nebe zvíš závratnou. To první cesta jest. No to je neslýchané. A kterou zvolil jste si dneska? 7. pane. A která tato jest? No, snad se to vtípíte. Jste věru zábavný, to jítro znamenité. Co tohle je? To byste neuhod? Já nevím opravdu. To příboj mořských vod. Když vlna nejvíce dotírá na pobřeží a luny vábení odolává jen stěží, lehnu si do vody a v snivé luny zář své tělo nastavím i údy i svou tvář a tažen měsícem do výše. Do oblak pozvolna zvedám se, lehonky jako pták. Až náraz ucítím. A pak? A pak? A pak? 4 přešlo hodiny. Jste volný, pane. Tak. Je právě po svatbě. Již konec kratochvíli. Co tohle znamená? Což jsme snad oba pili? Hlas ten a nos Cyrano. Už jdou, v této chvíli svatební prsteny si právě vyměnili. Kristián s Roxanou.
Vy z žen jste nejchytřejší. Cyrano, Šašek je opravdu nejsmělejší. Sám k štěstí pomohl jste zde párku rozkošnému. Tak. Paní, s Bohem vy teď dejte choti svému? Proč? Pluk je na cestě. Spěšte jej dohonit. Do války? Ovšemže. To lze přec pochopit. Kadeti nepůjdou. I ano, půjdou tam. Zde rozkaz, barone. Doručte jim ho sám. Můj drahý. Líbej mne. Dost. Jestli prosit smím. To kruté loučení. Ty nevíš. Ne. Já vím. Váš pluk. Ach, Cyrano. Já muže svěřím vám. Oslibte chránit jej proti všemu sám. O to se pokusím. Však slibovat je těžká. Ať opatrný jest. Ať kdekoliv jen mešká. A věrný ať mi je. To choulostivé jest. Ať často píše mi. To jistě na mou čest. Toť hrozné. Nic a nic. Ta válka proklatá. Lebrete, nebudě. Dospí ten obě dva. Kadeti, spěte dál. Oba ne, spánek mílí. Hlad hladem zůstane. Tamhle se zase střílí. To je přec hanebné mít hlad při obléhání. Je Aras obklíčen. Co naše namáhání, když sami v pasti jsme. Do našich, když zad, by obléhal zas nás španělský infant vpad. Potom to zas střílí. Cyrano! Usta hromu, co je? Nic, ale nic, to Cyrano jde domů. Cyrano? Poraněn? Víš, štěstě na mi věrná, ať denně střílejí. To zkoušta trochu perná, aby s psaní obstaral o život denně hráti. Já slíbil Roxaně, že vždy jí bude psáti. A Kristián tu spí, jak vypustil tu duši. A kdyby věděla, že hlad ho tady kruší. Šel jsem kol Španělů, však novinku vím, dnes to večer propukne. Co? Kdo je Francouz, jes, buď nají se, neb umře. Vypravuj, co víš. Nic nevím jistého, však počkej, uvidíš. Svůj život dá ti v šanc pro dopis nejsi líný. Víš to, že v pasti jsme a potřebujeme síly. Hladoví kadeti mečů svých nepozvednou. Ty k jídlu ledacos bys přinést mohl jednou. Navštív je, hladovým ti každý s náskem poví. Bratře, jdi mezi ně, utiši aspoň slovy. Něco jíst. No, příteli, tvůj krok, proč těžce se tak vláčí? Já v sobě co si mám. A to mě velmi tlačí. Co je to? Žaludek. S tím též se vláčím v prachu. A překáží ti to? S tím pouze rastu prachu. Mě zuby trnou už. Tím lépe budou rváči. Mě břicho dutě zdí. Naň bude bubnovatí. Cyrano, já mám hlad. A brzy umíš. To břiše hučí ti. Ty brachu přeháníš. Stále jistě vaše touha. Hle, dudák Bertrandu, bývalý na vsi slouha, blíž dětku, ze svých dud vylákej nápěv milý pro tyto hltouny, již po jídle jen šílí. Spust píseň venkovskou, jímavý její spát, kol srdcí by se jim jaký rámě sestry klad. Jak rodnou vesnicí, když zazní hudba tichá, tak jímá proto nás, že otcův duch v ní dýchá. Poslyšte, Gaskonci, pod jeho prsty v plesu to nezní píšťala, však snívá flétna lesu.
toť naše údolí a lada, lesy, skály, jež v rudé čepici rozzvučel pastýř malý. Toť nehalí bez ná, večera z Dordoně. Poslyšte, Gaskonci, toť píseň Gaskoně. Hleď, ty jsi rozplakal. To po domovu touha. Zlo lepší nežli hlad, ač náhražka to pouhá. Buď rád, že kadeti jsou aspoň chvíli sticha, že místo žaludku teď srdce její vzdychá. Jde sem hrabě Gýš! Ten? Pěkné uvítání! Ten člověk nudí nás s tou nádhernou svou zbraní a slíncem krajkovým, to hejsek v jarný módě. Krajky a železov, jak divné je to shodě. Ať nezvíře nám zle! Jsem Dýmky Kostky Whist! Co je to? Tak hoši, výborně! Chci v Dekártovi číst. Zde nepokojných hlav těch Gaskonců je stan. Mám zprávy, pánové, a hojné se všech stran, že vyprý kadeti, venkovská šlechta drobná a kobylkáři z hor, jste celkem havěť zlobná. Že úcty pražádné prý k vůdci nemáte, že intrikánůmi a hejsků spíláte. Mám vás dát potrestat snad vaším kapitánem? No? Trestám, koho chci. V tom jsem tu vlastním pánem. Tak? Setina je má. A z rozkazů poslouchám jen rozkaz bitevní. Tak, blahopřeji vám. Boj začne brzy již. Tak? Falešný můj špech včas podal zprávu mi o cizích krocích všech. Pánové, do zbraně! Za hodinu jsou zde. Má tohle pomsta být? Na tom už nesejde. Cit lásky, kdybych k vám opravdu v srdci choval, já vás a Gaskoňce byl bych sem nepovolal. Pochopte, že uznalým bych za to zvláštně hlbít. Já vím, vy máte rád sám s celým stem se být. Své choutce můžete vyhovět bez rozpaků. Vy víte, kadeti, že Gaskonec má v znaku 6 polí azurných a zlatých polí 6. Tam přidat krvavý, teď káže naše čest. Nás nechte jet. Co je to? Vůz, jak zde? Která kvíždí směle. Čerta, jak by jel přímo od nepřítele. Stůj, Balte! Zraste! Co křičí voska stále? Jdi v službě krále sem. Aj, v službách, že je krále? Tak bubny udeřte! Otevřte. Dobré jítro. A vás posílá král? Jenže řídí lidské nitro, král láska. Bože můj, co přivádí vás, paní? Mně dlouho trvá již to vaše obléhání. Zde zůstat nesmíte. Cyrano, jak se máte? Však nějak kysele tu všichni vypadáte. A jak jste přišla sem? Španělským vojskem právě, listí ženskou. Nemožno, skrz její šity? Hravě, jak Španěl galantní by nebyl Francouz ani. A pasem bylo mi jen ženské pousmání. Kam jedu, ptali se, však já se nezalekla. Chci vidět milence, jsem odhodlaně řekla. Tu Španěl divoký tvář jako lidojet, ni brvou nepohnul, můj kočár zavřel hned a s pestrým chocholem do větru klobouk lítá. Pak praví s úklonou, je volná, seniorita. Však, drahá Roxano, to vysvětli mi přec. Proč místo manžela jsem řekla milenec? Říct, chodě vidět chci, to by mě zadrželi. Já řekla milenec a v tom je vtip můj celý. Však... Co pak ještě za? Musíte odtud jít. Já? Proč pak? Bude líp. Vy budete se býti? Já zůstanu. Chci umřít s tebou, drahý. Jak oči tvoje žhnou. Proč ti povím záhy? Jsme v postavení zlém. Hodně? Jeho slova říkají jasně proč. By ze mě byla vdova. Ne, já vám přísahám. Co blázinec je pravý. Však odtud nehnu se. Mě už to vlastně baví. V mém voze paštiky a maso. Co jen chcete? Jen přineste to sem. Cože? Jen odkud chcete? No, z mého vozu přec. Jak? Nejsme to za vpáji. A těm se nosí kol a podává a krájí. Na slovo, příteli. Pojď k nás, Pusirano. Co
co, Kristiáne, chceš? Chci se s ní rozloučit. Víš přece za chvíli, že do boje mám jít. Já chtěl bych Roxaně, ach, aspoň krásné psaní, kdybych jí dát jim poslední s Bohem dání. Já ti je napsal už. Je o ně postaráno. Zde psaní pro tebe. Dej. Chceš ho? Ovšem, ano. Však musím říci ti. Ach, ztrácím hlavu dnes, když se římí před sebou. Mluv. Dobrá tedy věc. Ty jsi psal jí častěji, než myslíš. Ta? Já vzal ten úkol na sebe a za tebe jí psal. Já neřekl slovo ti a psal jí. Teď to víš. A pochopitelně. Však jak jsi to dovedl, slyš? Jí psát v době té, co jsme zde obleženi. Já pro ní k Španěli, než zaplal úsvit denní. Tak, v týdnu kolikrát já psal? Snad 4krát? Víc. Denně tedy snad? Ba 2krát denně rád. Ne, tolik nadšení. To věru není všední. Ty smrtí pohrdá. Mlč, prosím tě, nepřed. Tady jsi, lásko má. Teď duše moje, hrdci mi, proč vydala ses k nám cestami obtížnými, nedbajíc nepřátel, úskoků, nástrahy? Proč? Do tvých dopisů vina je předrahý. Tak. Bůh vám odpustí, když vy sám nechápete, jak opájili mě. Prosím, jen pomyslete, co v jednom měsíci jste napsal jich a v boji a stále krásnější. To sotva za to stojí. Ne, to vím jenom já, jak jsem tě milovala od toho večera, když u okna jsem stála tvým hlasem dojata. Však ve tvých dopisech já znovu slýchávám ten hlas tvůj i tvůj vzdech. Však. Čtla jsem je zas a zas. Já přitom omdlévala. Tvou celé byla jsem a každá stránka malá důkazem lásky tvé. Upřímný je můj cit. To jsi přece poznala. Já chci tvojí být. Ach, prosím, odpust mi, má duše pomatená, že krásnou tváří tvou jen byla okouzlena. Tvá duše vyhrála, můj předsudek v prach padá. Jen pro tvou duši teď mám, miláčku, tě ráda. Ach. O svém vítězství ty můžeš pochybovat, že duši v dopisech si nelze zamilovat. Dřív lepší bylo to. Ach, ty mě nerozumíš. Já miluji teď víc, než představit si umíš. Mlč, prosím. Ještě víc bych tebe milovala. Tvá krása jediná, i kdyby za své vzala. Tak nemluv. Pravda to. Ošklivým, kdybych byl. Ba stejně, přísahám. Už jsi mě pochopil? Roxano, omluv mne. Proč? Chvílku jen mi přeji. Jdi. Navštiv kadety, těm vlídný úsměv dej, jež pro mne vzala sím. Jdou na smrt, naposledy. Už jdu, můj miláčku. Cyrano! Co jsi tak bledý? Nemá mě ráda už. Cože? Má ráda tebe. Ne. Duši mou chce jen. Ne. Světkem budíš nebe, že tebe ráda má. A ty rád máš též. Já? Vím to šíleně. Ba, ještě víc, když chceš. Proč jí to neřekneš? Ne. Proč? Hleď na mou tvář. To nepřekáží. To řekla? Nejsem lhář. Ach, jen řekla, to mě stačí k blaženosti. Však nechtěj věřit ti. To vše jsou šílenosti. Vím, že tě miluje. Ne. Ať si zvolí sama. Já všechno řeknu jí. Co pokoušíš mě stále? Jsem syt již v srdci svém, nosí ti soka dále. No, že stvrdošíní tak. Chci milovat být sám. Neb raději vůbec ne. Odejdu k vojsku tam. Ty zatím promluv s ní, ať rozhodne se již. To nejspíš budeš ty. Roxano! Nech to. Slyš. Co pak? Váš bratranec, co na srdci mu leží, já zatím odejdu. Kristián, kam to běží? Nic. Říct si chtěl jen vám. Ach, nač to zveličovat. Za řeč to nestojí. Mohl by snad pochybovat o tom, co řekla jsem. A pochyboval vážně. A řekla pravdu jste? O to vás prosím snažně. Že milovala bych i ošklivého. Střílí. A jste si jista tím? Ne,
Nic mě neomýlí. Směšného? Na lásce nic není směšného. A byl by milován? Ze srdce celého. Co slyším? Bože můj, snad štěstí mi kol spěje. Roxano, slyšte, já... Cyrano! Co se děje? Mrtvého Kristiána jsme pod pláště skryli. Kdo je to? Je po všem v této chvíli. Kdo je to? Říci víc, ní záblesk naděje. Koho to přinesli? Ukažte. Nechte je. Co chtěl jste říci dřív? Já říci? Nic má, paní. To za řeč nestálo. Nevzpomínám si ani. Že Kristiánův duch, než nás všech, větší byl. Že byl? Ach, bože můj, je on to? Nemám sil. Kristián mrtev je. Nepřátel, první rána. Buď čest mu. Útočí! Buď odpovědí dává! Kristiáne můj! Jen rychle, pospíchejte! Ach, Kristiáne můj! Teď vzady, zabíjejte! O, prosím, vyčkej to jen krátké vteřiny. Vzbuď se, můj miláčku. Můj ze všech jediný. Na prsou psaní má. Je pro mě. Moje. Palte! Je v proudu bitva již. Teď, Roxano, se vzdálte. V dopise jeho krev. A moje jsou tam slzy. O, prosím, vyčkejte ty krátké vteřiny. Je mrtev. Jaký byl. Vy víte jediný. To člověk zázračný. Byl. Básník nadšený. Byl. Úctyhodný muž. Duch velký. Znešený. Byl. To signál slíbený. To polnic zvuk je známý. Naši se vracejí se svými zásobami. Zadržte v útoku! Zdejte se! Ne! Řeš roste bez ustání. Jí, vemte v ochranu. Ach, krev, jeho slzy. Ach, ona omdlévá. Vy zvítězíte brzy. Kadeti, držte se! Vy, pane, teď zachraňte jen ji. Rád se chci přičinit. Však získáte-li čas, my můžeme zvítězit. Dík! S Bohem! Roxano! Hurá! Cyrano. Kapitáne! Starý vrachu, umírám. Kapitáne! Je mrtev. Gaskonci! Bez zoufalství a strachu! Dva mrtvé pomstí výjdu. Štěstí a přítele. Dudáku Bertrandu! Hraj nám teď vesele! Jen do nich! Strčte je! Už spust své dudy! Násep slézají! Tu! Tam! Jich plna! Jen palte! Palte dál! Však my je pozdravíme! To je ten čatský lid, jenž vstříc ze smrti přijme! To gaskonští kadeti jsou! Kastel žalůd jich kapitán! Norváči, hráči jsou a lžou, do gaskonští kadeti jsou.
dvakrát před zrcadlem dnes sestra Klára stála, jak padne čepeček jí. Na to není chvála. A věřte, sestřičky, že všechno, co se dovím, to ještě v podvečer dnes Cyranovi povím. Je, matko Markéto, to pravda? 10 let, že nepřestává k nám v sobotu docházet? Ba víc než 10 let. To 14 bude již, co jeho sestřenka bět vdovských nesouctíš, šlář černý vmísila v závoju našich běl. Jak smutný černý pták by v klášter zaletěl. Roxana v zármutku dlí v stínu té své cely, ještě že Cyrano jí dobrák rozveselí. Hleďte, jak pilná je, vyšívá v stínu stromů. A návštěvu má dnes. My vraťme se již domů. Tak již s ní rozpráví, ten nebyl tu už dávno. Tak v skutku uvadá zde vaše krása darmo v tom smutku? Stále tak. A věrna? Slibům svým. Mně odpustila jste? Což s vámi nemluvím? List Kristiánův jest na vašem srdci posud? Jak sladký škapulíř, jejž věnem dal mi osud. I mrtvý milován. Mně často zdá se v bolu, že polomrtvý jen, že srdce žijí spolu, že láska kolem nás vláživá. Rajský host. Cyrano, chodí sem? Ach, ano, často dost. Mně starý tento druh náhradou světa všeho. Nosí mi noviny. Zde právě křeslo jeho. Však hleďte, tamhle bret. Povězte, milí nám, jak se má Cyrano. Zle. Jak? Já vás znám. Vy přeháníte vždy. Tentokrát to lež není. Jej stihla chudoba a bída opuštění. Nepřátel nových se vždy šidi otočí, neb na ně falešné on verši útočí. Na šlechtu falešnou, pokrytce, na svatoušky, na všecky. Nastaly pro ně nové těžké zkoušky. Leč všechny doposud meč jeho mravům učí a všechny zastraší. Kdo za to dlouho ručí? Co zloba, útok mu. Mám horší o něj strach. Stihla ho samota, hlad, krutá zima v mhách. Na čijej tak litovat? Ach, pane maršálku. Žil bez všech závazků. Pěstil jen zahálku v svých volných myšlenkách a skutcích. Co chce víc? O, pane vévodo. Vím, já mám vše, on nic. Však přesto k smíru bych mu stiskl ruku hned. Dnes ještě najdu jej. Musím mu závidět. Nechť třeba můžem říct, nám povedlo se žití. A nechť jsme bez viny, ví Bůh. Před srdce cítí, jak zvolna mizí vše. Člověk se zhnusí sobě. Byť neměl výčitek, 100 malých štírů v zlobě jej hlodá. Vadí, co s tu únavou, tam záští. Soud časem závažím i na vévodském plášti. Postupných velkosti, co stoupáte tak stále, šum uschlých iluzí za vámi v patách dále zní marnou žalobou a kolem vás se splítá. Jak smutkový váš šat vír svadlých listů smítá. Jak? Snivým jste se stal? Ano. Pane Brete?
vy dovolíte mi jen slovo. Kolik chcete? Je pravda, příteli, že v otevřeném boji váš druh je bezpečný. Však mnoha léč se strojí, neb nenáviděn jest. U dvora včera v hře kdo sděl, ať Cyrano náhodou neumře. Tak? Ovšem, náhodou se tak již mnohé stalo. Ať opatrný jest, ať vychází jen málo. Dík, výstrahu mu dám. Pan Lebret? Co se děje? Je to pan Ragenau, s vámi si mluvit přeje. Slyší nás Roxana? Ne. Dobře, že jste sám. To nepotěší, co já teď povím vám. Před chvílí Cyrana jsem viděl. 20 kroků, jak z domu vycházel, než zmizel mému oku za rohem ulice, já chtěl se přidat k němu. I běžím bych jej stih. Tu náhle zřím si lemu u okna, pod kterým jít musil. Těžko říci, zda náhody hra v tom. Kýs lokaj na ulici poleno upustil. Ti podlí bídáci. Ubohý Cyrano. Jdu blíž zřím krvácí. To hrozné. Když jsem pak zas pohled na Cyrana, vidím, že na hlavě mu zeje velká rána. Je mrtev? Nikoli. Já sám jej odnes domů. Ach, jeho zřít bych nepřál pranikom. Můj drahý Cyrano. Nemožno to vše říci najednou, Roxani. A lékař? O zimnici, co zděl, a horečce, o mozku zapálení. Ach, kdybyste jej zřel, opojte bez prodlení. Vy přece přišel jste. Jak v sobotu, vždy host. Ach, to je nerozum a velká šílenost. Vždyť máte horečku. Vraťte se rač domů. Slíbil jsem návštěvu. Dostojím slibu tomu. Jste zraněn, už víme. Je dobře zavázána. Kloboukem ukrytom. Na hlavě moje rána. Oh. No, s Bohem. Pospíchám. Roxana čeká asi. Dni v září poslední. Ach, jak jsou plny krásy. Můj smutek úsměv má. Čím uráží ho máj, zas jeseň skolébá jej v mírnou, tklivou báj. Cyrano, zpozděl se. Jsem dnes tak nedočkavá. Lavička prázdná je, kam vždycky usedává. Co ho jen zdrželo? Nevěřím svému zraku. Konečně přichází. Cyrano z Bergeracu, čím to, že pozdě dnes? Ba ano, k zbláznění. Já vzteky zužil jsem pro toto zpoždění. A kým jste zdržen byl? Návštěvou dotěravou. To bylo mrzuté. Nepřišla chvíli pravou. Myslím, že odejdu dnes výjimečně dřív. Proč dělat výjimku? Dnes vážný jste jak mnich. Myslíte? Stejně vás dnes v úžas musím svést. No, sestrám dovolím, to pro vás nové jest. Dnes za mne podvečer se v kapli pomodlit. Ach, to byl divný žert. Však přece žasla, nechte být. Roxano, pohleďte, co listí náhle padá.
jak jemnou barvu má. Mám tuhle barvu ráda. Padají, pohleďte, ještě si v smrti hrají. Ach, lístky na podzim překrásně umírají. Vy zádumčivý dnes? Zádumčivý? Ach, ne. Tak listí nechme už a volme téma jiné. Tak vypravujte mi, co nového se stalo. Chci svoje noviny. Dnes toho není málo. Tak začnem sobotou. Dne toho milost král hroznových nákypů pri 8 spolíkal, pak dostal horečku. Jak se jen může stát, že tohle dostane sám jasný majestát? Dvě rány pořádné dali jí lancetou a taky strestali zadrzost prokletou. Hned potom jasný puls se rychle usadil. V neděli při plesu, jenž u královny byl, 765 svíček propálili. Tež čarodějnic pár mezi tím upálili. A paní Daty Pes, vy znáte ho, ten bílý, měl zácpu. Klistérek mu trošku pomáhal. Dost, milí příteli. A teď zas kousek dál. Na to dvůr v pondělí ve Fontainebleau byl potom ve středu. Já se omýlil do čtvrtek. To už jim byl. A sobota je dnes. Co stalo se vám to? Můj bože, vy jste zbled? Cyrano, slyšte přec. Co? Jak se polekám. To nic. Jen nechte mne. Snad přece... Stará rána od Arasu. Však oni víte, někdy zase. Ubojí příteli. To přejde v krátkém čase. Už přešlo. Pravda to. Má každý rány z boje. Zde živa posavat krvácí rána moje. Pod listem žloutnoucím se vždycky čerstvá nítí. Na něm lze posavat krev se slzami zřítí. Slíbila jste mi tež, že dáte mi jej číst až jednou. Chtěl byste. Chtěl Kristiánův list. O to vás prosím dnes. Zde. Otevřít jej smím? Čtěte, však stmí vás. Snad ještě uvidím. Roxano, večer dnes, o duše mojí, pln lásky, která se víc sloví, neukojí. Já umru. Nikdy víc mé oslněné oči do slunce hledící se po tvých neotočí. Jak čtete tento list? A nezlíbají víc váš úsměv roztomilý. Z těch vroucích pohledů vám jeden v této chvíli vám známý posílám, by dotk se vašich skrání a chtěl bych zvolati. O ženo má, má paní. Jak čtete tento list? Vás volá. Vás váš váha. Ach ty můj poklade, má jediná, má dráha. Ten hlas. Již s Bohem buď. Ten hlas. Má lásko celá. Ten hlas již vzpomínám, jsem kdysiž uslyšela. Já miloval tě vždy. Ty budeš věčně má. A kterak můžete to číst? Vždyť je už tma. Já s tebou budu vždy. Já budu vždy tvým stínem. Já budu věčně tvůj. Ba i tam, v světě jiné. Vy vůbec nečtete. Vždyť není by děti. Vy vlastně verše ty říkáte z paměti.
Po celých 14 let jste úlohu tu hrál. Starého přítele jenž bavil. Jenž se smál. Roxana. Byl jste to. Ne, nebyl, přísaha. Vy psal jste dopisy. Ne, paní, přísaha. Já měla tušit sen ten šlechetný váš klam. Ne. Každé slovo to tak šílené a blahé. Ne. Hlas váš, byl jste to v té krásné noci blahé. To vy... O, nikoli, ten druhý vás měl rád. Ne, byste mě měl rád. Ne. Šeptem jste to děl. Ne, drahá lásko má. Já vás neměl rád. Ach, věci mrtvé již zadříve. Zapírat co platno. 14 let jste dovedl mlčeti. Čím on byl v listu tom? Nic. Jeho pečetí, zde taše slzy jsou. Však jeho je tam krev. Proč mlčel 14 let? Proč to mi nyní zjev? On vás tež miloval. Šílenost. Já věděl, že je zde. Jak v sobotu vždy host. Že vstál, tím zabil se. O, teď vás chápu oba. Ta slabost před chvílí a nyní ta tom dloba. To pravda. Noviny zde musím ukončit. A večer v sobotu, než k večeři moh jíti, pán z Beržaraku byl úkladně usmrcen. Tu, hleďte! Sireno, do hlavy udeřen. A kdo to udělal? Proč? Padnout v boje v steku, hrot meče v srdci nést a podlehnout ti reku. To jsem si kdysi řek. Však osud jen se šklebí. Jsem zabít v záloze, zezadu raněn v lebi neznámým lokajem a k tomu polenem. Tak všecko na světě i smrt svou zkazil jsem. Ach, drahý pane můj. Dost. Ani slzíčku. A čím se živíš teď, Rageno, bratříčku? Já svíčky utírám v divadle Moliéra. Tak? Ale odejdu, jsem dopálen, neb včera, když hráli Skapina, já jednu scénu viděl již celou ukrad vám. Přitom se nezastýděl. Co dělal u čerta? Tu slavnou scénu vzal. No, mlčím, příteli, on dobře udělal. A lidé smáli se? To bylo, pane, smíchu. Můj život. Suflovat. A zapomněn být v tichu. Zda víte, Kristián, když v onen večer stmělý stál pod balkonem. No, v tom je můj život celý. Co dole halíval mě hluboký stín tmavý, hrou jiní stoupali si pro políbek slávy. To spravedlivé jen můj skonto potvrdil. Molière mistr je. Kristián krásný byl. Sestry! Ať jdou se modlit, když vybízí je zvon. Jsem, sestro. Nechte je, nač volat je, to skon. Než půjdou z kaple zpět, mne nebude tu víc. Mně chyběl souzvuk jen, bez něho vše je nic. Já miluji tě. Žij. Ne, to tak přesladce se říká princov jen v krásné pohádce a naráz ošklivec se na krasavce změní. Ošklivost Sirana však k vyléčení není. Já tě zabila. Ne, toho opak praví. Já ženy nepoznal, ni matky pohled smavý, že jsem byl ošklivý. Já sestry neměl ani a později u žen jsem se bál vždy vysmívání.
Však ve vás, přítelku, jsem našel, žití mém se vámi aspoň mých ženského šatulem. Hle, Luna, přítelka. Já vidím. Kam se kácím? Co milovala jsem, to není dvakrát ztrácí. Hle, brete, ještě dnes chci Luny obal slézat. A není potřeby již stroju vynalézat. Co díte? Ano, tam jen uzdravím se zase. Tam najdu jediný ráj snů svých v celé kráse. Tam s duší spřízněnou se mnohou sejdu dnes. Tam Galilei dlí a tam je Sokrates. Ne, to je ohavné a kruté přes příliš. Ušetří srdce to, básníka ušetříš. O Bože, smiluj se. Lebret zas vede svou. Můj ráj. Jak? To gaskonští kadeti jsou? Pralátka živelná. V tom je šik. Učenost v šílenství. Tak, děl to Koperník. Co chtěl? U čerta na této galeji. U čerta, co tam chtěl? Jinou. Raději. Filozof a mechanik. Rýmař, hráč a hudebník. Říší vzduchnou putovník. V boji rychlý jako pták. Tuze špatný milovník. Zde leží pan Bergerac. Žil a umřel, neví jak. Však, pardon, musím jít. Nesmím se opustit. Já vím, že sluší se v pravý čas odejít. Já nechci, byste mým pro Kristiána rkala. Jen prosím, velká tma, až by mne v náruč vzala, by stal se smutek váš též trochu smutkem pro mě. To přísahám. Zde ne, tak nechci umřít skromně v tom křesle. Nechte mě! Tak mě postačí strom. Mám boty z mramoru. Ach, jak je těžko v tom. Mám rukavice z kovu. Jde! Tak prudce. Chci vzpřímen čekat jí? A s nahým mečem v ruce? Cyrano. Cyrano. I z Řím se na mne dívá. A hledí na můj nos, ta tu ponoska křivá. Co koncem žitu? A tam a u všech cest. Vás tisíc, já vás znám, mý nepřátelé, kdysi. Ty sleš? Jen stůj, stůj! Tam kompromisy. Předsudky, podlosti. A smlouvat s vámi mám? Ne, nikdy. Šaro. Stoj! Tebe dávno znám. Lidská hlouposti. Ty v prach mě srazíš přec. Však být se budu. Být a být až na konec. Vše mi berete, můj Vavřín,
i mou růži. Jen berte, jedno přes vždy zůstane tu muži, co sebou odnesu, co večer vrátím Bohu, až s dvorným pozdravem se vznesu nad oblohu, co nemá trhliny, ni skvrny v triumf jistý, navzdor to odnesu. To je... Co? Štít svůj čistý.